sagrali za... My máme to? My máme tu? Jo. To je úplně super, Eva, když jsi koupila tričko a pivo. Já nemám na nájem, asi koupit trička i za pivo asi. Nebudu koukat! Chceš, abych umřel? A víš, co tam píšu na tom tričku? Jo, bimbi. No a ten zbytek? Tak jo. Protože pojďme trik se, já bych musel praštit. A nebí to. No právě, holky se prej nebyly. Tak je to v pohodě. Tak pojď mi to. No, lidi už tam. Bačičák. Netro. To je přezdívka jednoho člověka a právě napsal, že mu vadí to vaření, že se by tam šlo zrušit, takže... No ten bordel, co jsi dělal v kni. A Neru, už tady je seriózní stream dneska. Prskla jsi mi na ruku. Já mi tu umřem dneska. Úplně mokrou ruku vodí. No, já jsem si to vařil. Tiché vaření zjistit, ne rušit. Jo, stušit, nezrušit. Co je bačičák? Já nevím, bačičák je jméno, teda přezdívka. Já nevím, člověka. Ten, co tam píše. Já se všem omlouvám. Za tento velice kvalitní stream. A dnes to bude jenom horší, protože tady vačičák. Tady F, tady bude dlouho. Mám kolik? Prosím tě, vačice. Vačice. Vačice je příjemný zvířátko, ne? Tohle to do ní musí jít. Musí jít do highlight. Tady vačičák, Eva, mě tady. Kvůli, teď se to zbavím. Buď ti říká vačice, nevadí? Nevadí. Tak se s tím musíme naučit jít. Tak si sem pojď sednout a číst si ten chat. A nenakládní se přede mě, prosím. Ty hraješ na turnaji jako? Na ten, který jsi chtěla ty. Můžu si zahrát s Matrixem. Ale na tomhle turnamentu já neumřu. Já mi tu chcípnem. Jo, ty možná neumřeš, protože Matrix tě bude bránit svým tělem. U Diablo opičky s mrkvičkama opravdu nejsou. Ale vevovku jo. Vevovku jo, no. Ano, to je... Chip Honza, ano, je to hardcore, je to vpravo, dole, na streamu. Teda vpravo, počkej, takhle tam dole vpravo je to. Na streamu. Zapaleme smíčky pro jevák. Tunelko, proč se nemůžeš najíst, tak se normálně najez. Tunelko, tam umírá smíchy. Proč? Mě zapálí ty svíčky. Proč mu zapálíme svíčky? Proč zapálíme svíčky pro mě? Proč zapálíme svíčky pro jeváka? No, protože mi umřeš s postavou. No. No to už mě se svíčkama. Žádný umírání nebude, máš tam svůj fifinku, hraj si. Bože, já to mám to vyměřit dva.
Pověsil jsem všechno. Jo, jasně. Takže to je co? Až dadeš rade, budu, mám Eváku, mám ti pozdravovat, Vačice. To je strašně plný bordelu, to se musí vyklepat. To jsi to neviděl. Protože jsem šel streamovat už. Žádné umírání nebude, máš tam svůj pipinku. Že mu je hezčí a větší? No. A ta postavička. Jasně, ta postavička. Ty kráso. Vzduch se mi nedostává. Tak. Dobrý. No. Trošku brečím. Ale už to schne. Já to dneska vidím na smrt, tu nerko. Ach jo. Eváku, prosím tě, nechceš, nemáš se něco učit nebo tak? Teďka zrovna. A tady jsou ošklivý pavouci, to se ti nelíbí. Nelíbí. Tobě se pavouci najednou líběj? Musím na konci. No včera se tady, když jsme koukali, tak dělala fuj, to je pavou. Jasně, ale když odejdu, tak... Když odejdeš, tak nic, dobře. Jo, a vždycky ten stream oživí tak nějako. Líbí se Jarka, hany, jo? A mně se nelíbilo, jak v nich stála s mým Barbarem. Co jsou Arkány? To je to růžový, jak se ti líbilo. Růžový? No, to na té zemi? Ano, to na té zemi. Tak jsem tam nemohla stát? Ano. Když on byl tak na jednou Pomoc! Help! Prosím, pomoc někdo. Jo. Chci, když můžu pustit Life is Strange, abych neumřel. Máš všechny epizody Andy Munde? Ebaku? Co? Nic, vlastně jdu. Mikrofon. Tak. Dobrý, má telefon, bude chvíli klid, můžeme normálně seriózně hrát. Buči, a kde je to Z? Tady Rusku. Jakou tu... Co tam mám přidat? Myslíš to, žádné umírání nebude, máš tam svoji fifinku? Já myslím, že... To jak make už láček je tam strašně moc, ale tamhle, koukni se do kamery, nejsi vidět. Ukaž se, lidem. Ne? Mám všechno. Musím najít nějakou hvězdičku, kde budou goblinci. Please, no, ne, už ne. Žádný věžičky, kde jsou goblinci, už ne. Je to barevný, ty se toho bojíš a já přišel o strašně moc věcí. No, já jsem jenom neviděla utíkat. Ale jenom jsem zabila. Hraštila. Ne, neboj se, přežili všichni, takže v klidu. Co? Prosím tě, kde tam, jo.
Já si musím zapsat setovčičku. Neznáte Pulp Fiction? Známe. Zet je mrtvý. Ty lásko, je mrtvý. Jo, vlastně. A budeš hrát se svojí fifinku? No. Ale když si budeš hrát se svojí fifinkou, tak tě pustím na stream. Já jsem blbej. Hele, pojmenoval jsi postavu fifinku. Tak jsem seriózně řekl, že když si budeš hrát se svojí fifinkou, že tě pustím na stream. Takže Matrix tam je prase a umírá tam smíchy, za to já nemůžu. Já myslím, že to pro dnešek asi vypne. Proč jsme blbí? Tak... Ne, žádnou moji postavičku. Já vím, že můj je větší a hezčí, ale máš fifinku svoji. Matrixy! Mě vynej, batičák tam má hlas. Prosím, streamuj to hraní. S fifinkou, jo takhle. Ale lidi chtěj. Na streamu dáme to od 18 a budeš hrát se svojí fifinkou, jo? Si. Máš Crusadera fifinku, ne? A proč jsi vybral Crusadera? Holka, že jo? Hezčí. Crusader je fajn. A AG bude hrát s fifinkou. Já si s tvojí fifinkou hrát nebudu a nic si měnit nebudu. Ježíš, to je fakt děsný dneska. My to umřeme, Trixy, dneska prostě. Já už vypadám jak Japonec, jak mám ty očička k sobě. Hele, F, jestli si chceš zahrát, já byl na streamu, tak si musíš vyndat... prostě říct si svoji fifinku. Jo? A utříš pak myšku, bez pocena zase. Nechceš hrát? A s mojí postavičkou, jo. Tak bysme ti to tvojí fifinkou trochu vyhnali nahoru. Aby na expila, jo? Matrix by ti pomohl, jo? No tak neproč. Mně se nechce, ale mýho by si vzala hnedka. Ty jsi Matrix úplně divnej. Já nejsem divnej, já už si čtu jenom chat. Highlight, ty ve. Takovýhle uchylárny na highlight, jo. Možná tak highlight a nahrát to někam úplně mimo, jo. Zas mi želíš tyčko, co ten želovák? Co je tam, jo? No právě, tak budu nedávat. Nemáš tam elitku? Mám. Dáš jí? Mám. Já ti tady nechci přivíst další ty potvory. Už běžím. Pornhub, to bude dobrý. Je nadržená, tak se nedivím, že chce tvýho, nebaví si hrát se svojí. Že já ten chat teďka vůbec čtu. A ah, bude legendárčička. No, měla si jich víc, ale všechny jsi nechala zdrhnout.